Hašek hraje něco jako Milda, ale. Hele, hele. Jo, je tam. Jo!
Výborně, Lukine! Jo! Sam! Sam! Tohle bylo fakt krásný, to jsem tady dlouho neviděl. Bacha! Ty tím, že posečený oblík, takže když jsme ten balón hledali půl dne, protože to překopne, to bylo neuvěřitelné. Jeden do souboje, jeden! Čistě! Dobře. Jo! Honda! A pojdej sám úplně! Dozi! To je ono, abych měl rozehrát, správně. Osmdesátá třetí minuta z penalty. Hey, boy.